Ok, takže já zdravím všichni, že druhý tady je Vedry a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play Skedy. Uslyším, tohle video mělo být včera, omlouvám se, vyjde dneska. Tyhle časové údaje nejsou relevantní pro někoho, kdo se kouká později, ale mělo to být v neděli, vychází to v pondělí, omlouvám se za to. Každopádně, už jsme chytili tu největší a nejdražší rybu, která je ve hře, alespoň si to myslím. Jediné, co jsme ještě nechytili, je Noctis, ale chytili jsme Mogu. A to je takový finální boss, takový endgame. Každopádně stále ještě nemáme ve všech kolonkách 100%, zvlášť ne ve small rybách. A posledně jsme se snažili chytit právě Jina, který teda mám pocit, že měl být téměř tady u břehu. Že jsem ho někam... Co to sakra, se mi tady omylem spustili alerty. Který by tady někde měl být ke kraji, nejsem si jistý, jestli jsem ho... jsem dotáhl úplně. Už nevím, kde je, možná odplaval zpátky úplně dozadu, protože se možná resetoval pozice. Každopádně četl jsem od vás, to úžasný, děkuju, že musím najít Yanga. OK, což je evidentně taky rybka, která existuje. Existuje Yin, existuje Yang a musí být spolu, aby je bylo možné chytit. Takže o to se dneska pokusíme, to bude náš takový cíl. Já jak na tím přemýšlím, my abychom našli toho Yanga, tak prý musíme úplně co nejvíc dolů to půjde doprava. To znamená, že musíme úplně nakonec a s tou nejsilnější rodkou to hodit co nejdál. Tak jsem zvědavý, jestli to vyjde. Kolik máme peněz? Máme 800, my nemáme žádný upgrade na prut, protože my budeme muset totiž, abych vám nějak jako vysvětlil, o co jde. Tak my budeme muset si možná pořídit něco, s čím budeme moct házet dál, jestli něco takového existuje. A nebo na to budeme muset sehnat čepku. No, to nevadí. Už se ani nepamatuju, co dělá tahle čepka, kterou aktuálně mám, ale to nevadí. Jdeme si nachytit něco středního a tady nám krouží Yin. A já si nejsem jistý, jestli to, co tam krouží vedle něj, je právě ten Yang, nebo jestli to je něco podobného. Každopádně myslím, že máme ještě peníze na raketku. Takže ty poslední prachy dáme na tohle a zkusíme se podívat na to, co tam krouží jako druhá rybka. Jak je možné, že se tam nedostaneme, sakra práce? A my máme špatný prut, teď mi to došlo, já jsem se omylem nepřehodil zpátky na tamten. Velká chyba, ale máme saurfišku, aspoň můžeme něco nahodit a chytit silnější. Výborně, 2800, no to jsem to teda vyhrál. Tak, a teď já si musím přehodit samozřejmě zpátky na Master Rod. Tak, teďko máme na raketu a jsou to poslední prachy, který máme, takže jestli se tam teďko netrefíme, tak si budu muset úplně vrátit. Tak, tady to je Yin. A tohle je taky Yin. Takže jsme prakticky na nic nepřišli. Ještě je jedna věc tady úplně vpravo dole, která nevím, co je. Ale to se bohužel nedozvíme teď. Takže já zajdu zpátky ke břehu, nachytám si pár rybek, abych měl na upgrady a na všechny možné kravinky. A pak zkusíme chytit toho Yanga. Ale chytili jsme tuhle rybku. Akorát si nejsem jistý, co je zač a proč jsem ji chytil. Byl jich tady celý... Wow, byl jich tady opravdu hodně a 8600 za jednu. Tak jo, dobře. To můžu, bylo jich tam úplný hejno. Byl tam úplný roj, takže super. 11400, takže máme teď nějaký peníze. Podíváme se, co bychom si mohli pořídit. Nepotřebujeme tolik gaudžů asi. A určitě ne tolik glitterbaitů. Ty jsme tam měli hlavně kvůli těm Yin Yang. Kvůli tomu Yinovi, protože jsem myslel, že ho tak nechytám. Chtělo by to jako, aby jsme to mohli nějak jako dostat dál, ale vypadá to, že tam se nedostaneme. Možná si pořídíme scouting popravdě. Protože by nebylo úplně od věci se jakoby podívat tam dolů, co tam je. Takže jo. OK, tak fajn, jsme úplně na konci. Můžu si pořídit raketu. A to je nejdál, kam se můžu dostat. Takže si nejsem úplně jistý, jak se dostat do těch míst vpravo dole. Tohle je doopravdy nejdál, kam dohodím aspoň s mě známou technikou. Takže tohle bude velice zajímavé. Tady mám pocit, že bude clown očkatý. Tady ty červené věci. A nechtěl jsem tuhle žlutou rybku, ale to nevadí. Myslím, že je to celkem v klidu. To si moc rád vezmu, jsou to nějaký další peníze do plusu. Teď mi potom jde tahle ta velká mrcha. Cože?
Co to bylo? Viděli jste, jak vystartovali? Jsou nějaký na steroidech. No tak jo, tak dobře. Možná si vezmeme ještě bombu. Upřímně, nevadí mi, když mi to někdo ukradne. Hlavně ho nechci zabít. Ty jo, to bych byl opravdu smutný. Tu bombu jsem možná měl použít na něco jiného. Tady je jenom nějaký plebík. Tak, zabil jsem a ty nejsi Young, že jo? Ty jsi jenom nějaká malá mrška, co jsem náhodně doletěla. Měli jsme určitě si pořídit světlo, to jsme na 100% měli, protože já tady teďko nevidím vůbec nic. A celý tenhle výlet je úplně zbytečný. Já zapomněl, že jsem pořád stále trochu bez peněz. Takže to by mohl být problém. Tak jo, takže vezmeme tebe a koupíme si světlo, který nám vydrží 3 minuty. A snad to bude dostatečně dobrý, no. Stále jsme přišli jenom na dva jiny. Nevím, jestli to je úplně tak intended. Tady se mi zdálo, jo, to je další jin. To prostě není, já bych čekal, že budu mít třeba jiný barvy, nebo ne, že tam budou prostě dva. Blop. Okej, tebe teďka upelovit nechci. Tady je ten clown, ale ten mi opět uletěl. Tady je... Tohle není on, ne? Já si nejsem jistý, pochybuju, že bych musel mít dva na to, abych tu rybu vůbec ulovil. Tohle je pro mě trochu zvláštní věc, jo, trochu zvláštní situace. Úplně nevím, jak tady jednat, jestli mám zkušet hledat třeba dole akorát jinde. Protože ty ryby vypadají úplně stejně. Legit tam není fakt jediný rozdíl, tady něco bylo. Tam napravo něco bylo. Okej, okay, nevím, co to přesně bylo, ale něco tam bylo. Tady jdeme něčemu naproti dolů. No tak to je další. Ok, ty bastardy, tak se tady porozlídneme. Podíváme se, co se tady ukrývá dole. Tady něco jde od nás. Jo, to je Stalker. Ha. A tady je! Tady je Young. OK, no tak teď jak ho dostaneme nahoru. Ha. Takže, a tady je klonočkatý. Takže máme tady všechno na jednom místě. Všechno pohromadě, takže jediné, co já potřebuju, je nějakým... Hele, a tohle bychom mohli chytit. Ne, co vy na to? No, tak, hele, pojď sem, do tebe je hodně peněz. Tebe si moc užiju, pane. Pojď sem, přestaň drhat. Ježiš, to bude zase na dlouhý boj, tohle. No, tak, dobrý. Stačilo by, ježiš, to je ta bagu ryba, ne, jak se jmenuje. Myslím, že to je ona, že by už se unavila, ne. Stále ještě má energii bojovat. Líbí se mi, jak každá z těch ryb má úplně jiný pattern toho, jak se brání. Je to prostě, že to přidává nějakou, že je ta ryba nějaký způsob specifická pro svůj druh. 16 000 za bagu, OK, to beru. No, takže, my teďka musíme dostat toho Younga nahoru. Což bude popravdě dost těžký, takže musíme ideálně si pořídit Stealth Bait, naopak od Glitter Baitu. Akorát si nejsem jistý, jestli na to máme peníze. Stealth Bait stojí 51 000. Takže budeme muset evidentně šetřit hodně peněz na to, aby jsme si tohle mohli pořídit. Což mě přivádí k té myšlence, že nám prakticky teďka stačí jenom získat klauňáka. A za to si můžeme koupit ten Stealth Bait. Takže jdem zkusit ulovit klauňáka, což by nemělo být tak těžký, nebo já nevím, proč se mi to zatím nepovedlo. Teď bychom měli směřovat úplně krásně k jednomu. Nope, tak ten nám nevyšel. Tak jsou tady samý sourfishky, tady žádný klauňáci nejsou. A kde najednou všichni jsou? Nebylo jich tady trošku víc třeba předtím? Nevadí, toho snipneme. Máme si tady hele jednou 3000. Tak, to nevadí, teď ho trefíme lidi, hele, už úplně tam vidím toho jednoho, jak nám tam plave naproti. Tam cítím. Akorát se tady tam nějaký docela solidní hejno těch teter, no. Tak jo, tak ještě jeden pokus, ale jsi mrtvá, gratuluju. Ty saurofišky jsou extrémně otravné. Možná tam hodíme jednu bombičku, ať se jich zbavíme, protože... Už mě to s nima přestává bavit. Tak, hodíme tam jednu bombu, ať se zbavíme těch sourfishí. Doufám, že jdu přímo na ně. To je ono, tak, výborně. Jedna mrtvá.
A další dvě jdou po mně, no, to je super. Oni vždycky nahoře tak moc vystartujou po té rybě, že to, no, tak to už je asi jedno tohle. Tomu, že ve mně nezáleží. Normálně hledá se Nemo, pojmenuji tuhle epizodu, protože tohle bude fakt běh na dlouhou trať. Ten Yin Yang, to si myslím, že bohužel nezvládnu bez... A mě oni si nedají pokoj normálně, oni tady pořád budou mít ty svoje proudy. Mně to nevadí, ty tapy jsou za dost peněz a nemají žádný odpor, takže ty utaháme vždycky, jo, ale... Já to tam budu házet prostě, dokud ho nechytím. To je úplně jednoduchý. Tak, tady je klauník, lidi, tady je klauník, máme klauníka. Problém je, že tady je teď spousta sourfishek, který nám chtějí zkazit náš klauník plán. Opovaž se, ty mrcho. Opovaž se. OK, máme ho. Úplně jednoduchý. Úplně jednoduchý. Clownfish 40 000. Za quest sice nula, protože máme tu čepici, ale to nevadí. Krásný 40 000, to se mi líbí, to se mi moc líbí. A máme tady k dispozici nový quest. Chytino Trillova, což už taky není tak těžký. Víceméně ty questy jdou jenom po tom, co nemáme ještě nachytanýho. Takže máme Clownfish. 40 000 a myslím, že za to, co máme na loďce, si teďko budeme moct použít ten, teda koupit ten stealth bait a dotáhnout tím nějakým způsobem toho Yanga nahoru. Bude to trošku bolestivý, protože to bude trvat fakt dlouho, ale věřím tomu, že to za to bude stát, takže já se na to vrhnu a zůstávám po nějaký chvilce, až snad udělám nějaký progres, no. Jo, takže máme jednu stealth bait a pořídíme si k tomu ještě diving lure, aby nám to záleží klesalo rychleji hloubš, abychom se mohli tím pádem dostat právě k tomu Yangovi. No a myslím, že to by mohlo být klíč úspěchu, takže já teďko jedu opět na konec mapy. A kolik máme vůbec peněz? 18 000, dobrý, takže máme na spoustu raketek. A budu doufat, že se tam dostanu hodně rychle, no. To je celý, co mi zbývá. Tak jako první, co udělám, že ani nebudu nahazovat tolik a zkusím tady zabít nějaký sourfishe, protože věřím tomu, že to je to zlo, který by mi tady mohlo udělat jakoby prostě dost ostudy, kdybych už se k ním nějak dostal. Ty jsme tam byli dva, já si myslím, že to by mohlo stačit. Takže hodíme raketu, jdeme na první pokus. Tady koukám, že vpravo dole máme spoustu nějakých malých rybek, který by nám tady mohli dělat problémy. Tak budu doufat, že to bude něco, co mi nebude vadit. A já jsem si opět úspěšně nevzal světlo, no, což je skvělý. Takže se jdeme vrátit nahoru. Co tady opět sourfishy, jo? Všechny ty mršky začínají štvát. Takže si vytáhneme jednu bulbfish, zdravou výjimečně. Nějaký peníze za ní jsou, což je super. A pořídíme si raketu a světýlko. A jdeme opět do hlubin. Vypadá to, že teď jsme to hodili fakt dobře. Vzhledem k tomu, že máme stealth bait, tak by vám potom neměli nějak agresivně jít, takže bychom tentokrát už měli mít tu možnost to vytáhnout. Hele, krásně potom nešla, což je super. Tak a tady hodně spí ty masterfishy, ale je super, že jsme takhle se dostali pod ně, ne! Takhle mi to ukousnout, wow, ok, musíme tak ho rovnou zkusíme najít toho. Jinak kde tady je, protože máme aktuálně scouting. Tamhle je Moga, tam mě nějak netrápí. Tady je další, tahle ta drahá ryba. A já přesně nevím, kde ten... Jo, tady pod náma je, že jo, nepletu se. A tohle to jsou ty bonefishy, že jo. Ty bychom taky brzo měli už nějak zpracovat. Já si myslím, že na to bude právě ten detonátor. Takže tady přímo pod náma. Tady přímo pod náma úplně dole to je, takže to bude trošku náročný, ale myslím si, že když si vezmeme bombu, tak už to bude moc zvládnout. Takže raketa, bomba a jdeme na to, lidi, jdeme na to, máme minutu 40, což je super. Teď jenom abych si tou bombou nezabil to jiná. Je jich tady teda spoustu, je jich tady víc, jo, takže jsme měli být v pohodě, prosím, musí tohle mysnout. Ne! My jsme přišli o bombu opět zbytečně brzo. Tohle není dobrý začátek, nebudu vám lhát. Prosím, nechoď potom. OK, hele, dostali jsme se sem dolů. Ne, proč sem vždycky ty vlezeš dolů? Oh, to je tak frustrující normálně. Tak neuvěřitelně frustrující.
Nechápu, proč tam ta rybka lezla. Nechápu, ta mustardfish je extrémně agresivní. To je asi nejagresivnější ryba, která tady je. Takže budeme doufat, že tentokrát se už povede a vyhneme se všem otravným rybkám. I ty mustardfishy. Tak už to vypadá, že jsme patřičně hluboko. Což je super. Teď ale nejhorší je, že to vypadá, že ona potom najednou nejde. Nechceš potom třeba jít? Vidíte to? OK, dobrý. Tak snad se teď můžeme dostat k té jiné rybce. Jak se sluší a patří. Nebo je ještě níž? A tady je. Tady je Yang. Tak pojď sem, Yangu. Pomalu, pomalu, ale jistě tě vytáhneme nahoru. A dostaneme k tě. Dostaneme tě společně. Společně k sínem, k balancu. Hlavně se musíme vyhnout všem tady těm rybám, aby nám nesežrali návnadu, abychom se nedostali do nějakého boje. A už tady krouží sourfishka, což není úplně nejlepší pro mě, ale to nevadí, to podžukujeme. Tak, výborně, máme ho tady nahoře. Tak, máme ho tady nahoře. A to jediné, co už teďko potřebujeme, je dostat sem toho jina. Takže úplně jednoduchý quest, což by mělo jít naprosto v pohodě. Pojď sem. Nechce se mu. Jak jsem ho k sobě dostal posledně? Už ani nevím. Stačí se mu nějak dostat pod kůži. Ale to zvládneme, to zvládneme. To už jsme zvládli jednou, to nebude takový problém zvládnout znova. Tak, ale nice, máme ji u sebe. Máme ji u sebe, je to tam. Teď už stačí jenom pomaličku tahat. Další sourfish se nám rozhodla nám stížit práci. To nevadí, dostali jsme je k sobě, lidi. A máme ji, máme jina. Máme jina, lidi. A krouží kolem něj Yang, dost zajímavý. Tak zkusíme hodit do loďky. A uvidíme, jestli můžeme chytit i Yanga. Nemůžeme? Takže ho můžeme chytit jenom poté, co u sebe má tu druhou rybu. A Yanga jsme ještě nechytili, takže potřebujeme sem dostat druhýho jina, lidi. Který vím, že tam napravo je ještě. Takže zkusíme sem dostat, aby jsme mohli chytit i toho Yanga. Uvidíme, jestli to půjde, no. Je trošku dál, než jsem jako čekal. Ale vím, že ještě nějaký tady kroužili dole, takže zkusíme se po nich podívat. Já jsem si opět nekoupil světýlku, takže máme pro teď po ptákách. No hlavní, co potřebuju, aby se mi tam ten Yang udržel a nepřišel jsem o něj. A budeme v pohodě. Mimochodem za chvilku měla začínat noc, takže nyní v další epizodě pořídíme i Noctise do sbírky. A snad to bude všechno dobrý, no? Snad to bude všechno super. Já opravdu nevím, jak bych měl ho to hodit jako... Já jsem si zase nepořídil to světlo. Vedeli, ty si takový trotl. Až to není hezký normálně. Až to není hezký. Tak co, seš tady, OK. Takže světýlko. Nahazujeme a jdem se zkusit podívat po tom druhým jinovi. Vím, že jeden je tady napravo, ale k tomu vůbec nevím, jak bych měl jako dohodit. Vůbec nevím, jak bych se měl dostat. Tak ale tady seš, pojď sem. Tak tohle by ho mělo zaujmout, ale výborně jde za náma. Hlavně nechytit žádnou rybku. A prostě ho jenom táhnout za sebou. Občas je to dost těžký, ale evidentně má dost trpělivosti. Tak a teď to musíme podělat a musíme chytit doopravdy toho Yanga a ne jina. Pojď sem, Yangu. Pojď sem, Yangu. Ne, já nechci chytit jina. OK, co tady píšou u jina, lidi? Já hlavně nechci chytit Yanga, protože pak bych nemohl, teda chci chytit Yanga. In the deepest death, blablabla. Brooding, blablabla, will not lose until he finds balance. Úplně to samý. Takže... Jak to udělat, lidi? Pojď sem! A nechce se mu, ale myslím, že půjde, lidi. Ano! Ne! Jo, mám ho! Oh, fuck yes, lidi, je to tam, máme i Yanga. Tebe už asi teďko chytit nemůžu, že jo? Ty si tady budeš teďko chillovat, předpokládám, stejně jako předtím. Nebo to je, možná to je kvůli tý stealth bait.
Možná jde, ale myslím, že je můžeme chytat jenom, když jsou u sebe. Ne, máme každopádně oba, to je to podstatný, OK, to je to podstatný. Je mi jedno, když na to teď budu mít quest, protože to už není to, o co jde. Hlavně, že jsem je chytil a mám je v katalogu, už mám téměř 100% splněno. Až chybí opravdu strašně málo. A máme Yina a Yanga. Dobrý pocit, nečekal jsem, že to zvládnu v této epizodě, jsou za 64 tisíc, takže mimochodem tohle jsou ty nejdražší malý rybky. Většina z vás mi tvrdila, že je to ten clown očkatý. Ale nejdražší malí jsou opravdu tihle, Yin a Yang. Takže jsem rád, že je máme ve své sbírce. No a už nám zbývá doopravdy jenom fakt pár rybek. V těch velkých příští epizodě na 100% chytíme Noctise, to by nemělo být úplně těžký. Aspoň podle jeho ceny 172 tisíce, OK. Takže 95%, už jediný, co nám chybí, je Trillow? Nebo ještě něco? Pokud jich je tady 20 těch rybek, tak to bude po 5%, což by se dělo, takže už nám do 100% ve smyslu malej chybí jenom Trillow. Tady nám chybí jedna ryba, kterou jsme ještě ani neviděli. Což je dost zajímavá informace. Chybí nám tady jedna ryba, kterou jsme ještě vůbec ani neviděli v této hře. Že ještě tady je něco, co jsme nechytli. To je dobrý vědět. Tady 92% chybí nám Bonefish, kterou jsme už viděli a ještě nechytili. Hlasitý zvuk by je mohl probudit. Jasně, chápeme, detonátor. A tady už jenom Noctis. Takže máme opravdu jednoduchý plány pro to, aby jsme tuhle hru dokončili. Každopádně pro tuhle epizodu je to všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát palec nahoru, budu moc rád. A budu rád, když se uvidíme do dalších videí. Mějte se krásně lidi, zatím. Čau.